Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova dnes s Renátou Čadernovou a Petrem Suchoněm. Jihočeští policisté zveřejnili video, na kterém záchranáři sundávají muže z 12-metrové budovy bývalých českobudějovických papíren. Na pomoc musel přiletět i vrtulník. Mladík si totiž na střeše zlomil kyčel. Případ sleduje kolega Jiří Bedžovský. Jirko, ví se, co muž na střeše dělal? Dobrý večer. Podle jihočeských policistů šel 24-letý muž do bývalých papíren krást barevné kovy. Přelezl plot, vylezl na střechu do 12-metrové výšky a z ní spadl na nižší plošinu a zlámal si kyčel. Když po několika hodinách zjistil, že sám z místa neodejde, zavolal si pomoc. Přiletět musel vrtulník, záchranáři ho pomocí speciálního vaku slanili na zem a odvezli do českobudějovické nemocnice. Tam si ještě několik dnů poleží, teprve pak ho budou moci kriminalisté vyslechnout a zjistit, co na střeše papíren vlastně dělal.